Dobrý den, nacházíme se na křtu Lukáše Pavláska, kde jste byl kmotr. Jak vás oslovil Lukáš? No, my jsme se o tom bavili docela dlouho, já už jsem věděl, že dělá ty dvě série předtím vlastně, nebo ty dva díly předtím, a já jsem vzděláním ajťák skutečně, takže to bylo takový jako logický, že se mě jednou jako na to pozve a zrovna jsem mohl, takže jsem to velmi rád přijal, protože jako ajťák to mám samozřejmě co říct. A jak se vlastně dostane z role ajťáka do role zpěváka? No, dost těžko, protože to je úplně jiná oblast. Já jsem naštěstí pasivní ajťák. Já jsem se tím zabývala vlastně už od své puberty, v dobách, kdy to bylo ještě jako v plenkách, celý prostě IT. Moc se tady o tom toho jakoby nevědělo, moc se toho neumělo, takže jsem ta stará škola, ale bohužel kvůli právě hudbě jsem se tím musel přestat nějak jako úplně aktivně zabývat. Ale doteďka jsem takový rodinný opravář a opravář všech kamarádů, že když se někde jako pokazí telefon, počítač, je to nějaký kritický, tak většinou, když je to hodně těžký, specifický nějaký problém, tak volají mě, takže furt jsem vlastně trošku ajťák. A křest knížky, i když jste zpěvák, tak vy i k těm knížkám máte blízko, protože jste letos vydal svoji první knížku. Ano, je to tak, já jsem napsal svoji první knížku Nepošle to dál, ke knihám mám opravdu velmi vřelý vztah a právě proto jsem se velmi rád stal komotrem právě Lukášovy knihy. A vy jste měl letošní rok docela aktivní, protože vám vyšlo i první solové debutové album. Takové trošičku jiné, než jsou vaši fanoušci zvyklí. Ano, vlastně je to můj první takový popový počin. Faktem je, že já jsem to chtěl udělat hrozně dlouho, protože jsem se ve vodách popu pohyboval jako producent od svých takřka 19 let. Ale nějak jsem neměl odvahu prostě s tím přijít, právě jsem se bál toho, co na to ty fanoušci řeknou. Ale když přišel covid, tak jsem to považoval za takový znamení vzhůry a prostě v dubnu tenhle rok vyšla ta deska Věci jinak. No a teď už máme čtvrtý videoklip k ní, právě máme i dokonce první mojí vánoční písničku, jmenuje se to Sněhová vločka, takže nejenom, že první popová deska, ale vlastně i první Vánoce s Radkem Bankou. A to je vlastně takový opravdu žhavá novinka, protože to je 3 dny, co ten vánoční klip vyšel. Ano, je to tak. Ve videoklipu mi hraje Eva de Castello, taky dlouholetá kamarádka. A navíc, co chci říct, že mimo to, že to je můj první vánoční videoklip také, tak vlastně ještě k tomu je tam taková krásná myšlenka, že jsem se vlastně snažil ukázat takový kontrast toho, co ty Vánoce znamenají z hlediska stresu a práce a z hlediska toho, co by ty Vánoce skutečně měly znamenat. Že bychom měli být s těmi, co milujeme a s nima vlastně trávit ty, užívat si ty svátky. A Eva, navíc tam s Evou hraje i její dcera Zuzanka a myslím si, že to vyšlo moc pěkně, to takový opravdu, mně to přijde takový autentický. Jak vás tak poslouchám, tak vy máte opravdu rád Vánoce. Já miluji Vánoce. I když jsem je teda, přiznám, se neslavil do svých 27 let vůbec, asi jsem to měl spojený právě s tím tátou a s tím mým dětstvím, to je to, o čem vlastně píšu v té knize, Nepošli to dál. No, ale ve 27 letech vstoupila do mého života moje Verunka, moje aktuální manželka, no aktuálně, jako kdyby měla být nějaká jiná, samozřejmě jiná nebude. A chtěl jsem říct, že s ní jsem si zároveň zamiloval právě ty Vánoce, protože ona mi ukázala to, ty Vánoce úplně z jiného pohledu. Strávil jsem vlastně první Vánoce s její rodinou a to bylo úplně něco jiného. Máte to tenhle rok za sebou opravdu hodně, ale na co dalšího se můžeme těšit? No tak určitě to nebyl poslední videoklip z této desky Věci jinak. Věřím tomu, že to také nebyla poslední kniha. Už teď mám nějaký nápad na další knihu, ale co 100% vím, že už teď připravu právě nové album právě v tom duchu té solové tvorby, takže jako Radek Banga bude to opět taková popová deska, ale ještě k té staré desce určitě natočíme nějaký videoklip. Tak se budeme moc těšit, tak moc děkujeme za rozhovor a přejeme krásný Vánoce. Vám také a také samozřejmě všem divákům. 3, 2, 1 a lejem! A je to tam, přátelé. Já jsem tu knížku polil ještě víc, protože vím, že má omyvatelnou obálku, to je návod pro všechny, co si knížku pořídí domů. Nemusíte se bát, že ta knížka polije, je omyvatelná. Takže děkujeme, knížka je pokřtěná.